překopat si celý šatník kvůli zase novým a novým trendům je naprosto šílený. Pro mě osobně jsou trendy takovej doplněk, inspirace, vlastně něco, s čím můžu maličko experimentovat ve svém šatníku a takový vždycky malý oživení jenom toho, co už mám a toho, co ráda nosím. Takže dneska bych se s váma chtěla pobavit o jarních a letních trendech tohohle roku 2024 a řekneme si teda jenom o 5 trendech, protože jich je strašná spousta a některý se dokonce opakujou ze zimy a z podzima, jako je třeba červená a burgundová barva nebo takový ty balerínky a Mary Jane botky. Ale jsou tu nějaké věci, které jsou nový a které mě se osobně líbí, takže ty jsem pro vás vybrala a něco vám k ním řeknu a taky vám je samozřejmě zase ukážu. Prvním z těchto 5 trendů je tmavý denim a taky konkrétně denim on denim, jak se říká, takže když kombinujete vlastně třeba džíny a džínovou bundu nebo džínovou košili, jednoduše máte celý outfit džínovej. A tenhle trend je už tady byl několikrát a samozřejmě denim nikdy asi nevyjde z módy, ale teďka konkrétně se právě nosí tady ty jak kdyby skoro kombinézy džínový a nebo právě kombinace sukně a nějaké džínové košile. Hodně se to nosí i ve stejných osínech toho denimu, že to opravdu vypadá jak ta kombinéza, nebo že to patří k sobě. A taky samozřejmě široký džíny, který teďka všichni nosej, a k tomu nějaká džínová bunda, nebo zase džínová košile, i třeba džínová kšiltovka. Tak tohle je teďka, to se teďka hodně vidí na Instagramu, na Pinterestu i na molech. Druhý trend, který tady mám, tak není o oblečení, ale o doplňcích. A je to vlastně kombinování zlata a stříbra. Já jsem nedávno dávala na Instagram na moji skříň vlastně příspěvek o tom, co vám sluší, jestli stříbro nebo zlato a jak to podle tónu vaší pleti vlastně zjistit, jestli jste typ, který by měl nosit stříbro a nebo jste typ, který by měl nosit zlato a nebo jste neutrální typ, který může nosit co kde chtít. A vlastně psala jsem tam, že já sama nosím špatný šperky, než bych asi podle tónu svý pleti měla. A nebyla jsem jediná, kdo to tam zmínil pod příspěvkem, že nosí špatné šperky. A takže tohle je vlastně naprosto ideální trend pro nás, kteří nosíme ty špatný v uvozovkách šperky, protože můžeme nosit jak zlato, tak stříbro, tak růžový zlato, tak třeba nějaký modrý, zelený kabínky, úplně všechno dohromady. A vypadá to hodně zajímavě. Oni se vlastně už strašně dlouhou dobu dělají třeba hodinky, které jsou právě nakombinované zlato a stříbro. Ale vždycky se mluvilo o tom, že by se takhle kovy neměly moc míchat, že buď to má člověk nosit teda stříbro anebo zlato, že se má jednoduše vybrat. Ale to se teďka nedělá a nosí se to všechno dohromady a vypadá to zajímavě, takže za mě proč ne? Možná to taky vyzkouším. A pokud samozřejmě byste chtěli nějakou levnější variantu, abyste mohli vyzkoušet tenhle trend se šperkama, tak vám určitě neuniklo to, že na mojí skříni teďka nově jsou i šperky, které jsou z oceli nebo chirurgické oceli, takže vám nezrezaví, ale zase jsou za super dostupnou cenu. Třetím trendem tohodle videa je jednobarevný outfit nebo monochromatický outfit, jak se mu myslím taky říká. A tohle je trend, který tady taky už nějakou dobu jako je. Myslím si, že tenkrát, když jsme byli všichni zavřený doma a začali se nosit vlastně tepláky a mikiny, jako teplákové soupravy s kabátama, jako takový super outfity na ven, tak tenkrát se začali nosit všechno jako ve stejné barvě, takhle celý outfit. A tak nějak se to asi furt trošičku drželo,
A teďka je to prostě asi zase trošku jinačí boom. A všichni teďka nosí hlavně třeba tu burgundovou nebo červenou, která jsem zmiňovala, že tady pořád přetrvává jako trend ze zimy a podzimu. Konkrétně jsem teda viděla spoustu burgundových outfitů a vypadaly naprosto nádherně. Ale taky krémová, bílá, šedá je teď hodně in. Nebo opravdu barvičky, jako pastelový třeba jarní. To se teďka taky hodně nosí. Jenom třeba jsou doplňky nebo boty v jinačí barvičce, ale jinak je outfit i ve stejném odstínu té barvy. A za mě to vypadá dost stylově. Řekla bych, že ten samotný outfit pak vypadá, že byl mnohem víc dražší, než třeba opravdu byl. A vypadá to hodně, hodně elegantně, když se takhle úplně celý sladin. Čtvrtý trend, který tady mám, tak jsou topy se spadlými rameny. Tenhle trend taky tak nějak vlastně přešel ze zimy a podzimu, i když tam to bylo zaměřený vlastně na cokoliv se spadlými rameny, ať už to byly topy nebo šaty, nebo maxi šaty, nebo cokoliv jiného. A tady to je vyloženě, tady to jsou vyloženě ty topy, ať už nějaký lehký svetříky, anebo opravdu trička, nebo nějaké šifonové topy zajímavých vlastně střihů. A za mě je tady ten trend spadlých ramen strašně krásný. A já si jenom přeju, abych měla trošku menší hrudník, abych ho mohla nosit taky. I když já ho i tak jako občas nosím, ale není to úplně 100% pohodlný. Občas teda je kdy. A za mě jednoduše, když ukážete ty ramena a vlastně klíční kosti, tak je to zase neskutečně elegantní. Ještě když si třeba vyčešete vlasy nahoru, uděláte si drdol nebo culík, vezmete si třeba krásný náušnice a to je vlastně úplně všechno a můžete na tom postavit celý outfit. Myslím si, že se tady ty topy hodí i na večer, když jdete třeba s někým na skleničku nebo s holkama na skleničku, tak si myslím, že tyhle topy, jak jako svetříky, tak klasický trička se hodí i takhle na večerní záležitosti nebo večerní akce. Dostali jsme se k pátému a poslednímu trendu a než se na něj vrhneme, tak mi nezapomeňte do komentářů napsat, který z těchto trendů se vám nejvíc líbí, anebo který byste sami nosili. A tenhle pátý trend je teda maxi délka. Jak sukně, tak šaty, tak asi i cokoliv jiného, kalhoty by se taky dalo říct, ale hlavně sukně a šaty. A proč konkrétně tahle maxi délka? Protože si myslím, že doteďka spíš byla in, nebo v obchodech jsem viděla všude jenom midi délku, tedy do, řekněme, do půlky lítek. A tahle maxi úplně až jako ke kotníkům nebo na zem délka, tak se zase tak moc nedělala, aspoň já jsem ji teda zase tak moc neviděla. A za mě třeba na mým typu postavy vypadá ta maxi délka mnohem líp než ta midi a dokonce bych si se odvážila tvrdit, že na spoustě lidí bude ta maxi délka vypadat mnohem líp, než když jim vlastně ta sukně končí v polovině lítek a tak zvláštně jim to jakoby usekne ty nohy, jestli to dává smysl. Každopádně tyhle sukně a šaty v maxi délce vypadají za mě zase mnohem víc jako elegantně a mnohem víc tak nějak nadčasově, než právě ty v midi délce. Takže jsem to sem chtěla zařadit, protože pokud máte rádi dlouhý sukně nebo šaty, tak si myslím, že byste tohleto určitě měli vyzkoušet a že se v tom budete cítit, doufám, aspoň tak dobře, jako se v tom cítím já, protože opravdu tak maxi délka, nevím, jaký to má efekt, ale jednoduše to má nějaký kouzelný efekt, že se v tom člověk cítí fakt jako prostě naprosto božsky, elegantně, jak princezna, bych dokonce řekla možná.
Takže tohle to je úplně všechno k těmhle trendům na jaro pomlčka léto 2024. A já se na vás budu těšit snad u dalšího videa, když tak odebírejte můj kanál, jestli chcete vidět podobný videa, jako bylo tohle. A moc děkuju za shlídnutí a mějte se krásně. Ahoj!